Thank you.
Oh.
Čím dál více
Čili ten Duch Svatý je vlastně
nevhodným způsobem sťatý. Je pro vás dobře, že odchází, jinak by to nemohlo přijít. A přesto, když Kristus řekne, já jsem s vámi tady po všechny až do skonání světa. Je to velmi podivuhodné a je to právě božské. Pak je se představa, že Duch Svatý, ten církvi, působí způsobem, který je různě účinný podle období před vás, nebo událostí, které se nám vyvíjí, anebo nevíjí, a podle toho, které říkám, tak tehdy byl Duch Svatý více přítomen ve své církvi, a když se kazila, přítomen již nebyl, nebo byl málo přítomen, a to máme před vás do Milánského ediktu, kdy církev byla pronásledována, se nepletla do mocenských pozic, nebyla vtažena do politiky. Tím pádem měla vlastně pustnost, že skutečně se nezabývá, nebyla nucena zabývat takovým velkým různým světským věcí. Takže by někdo mohl říct, ta církev byla světější, plnější na svatého, než později. Nebo dokonce ta první církev, když ho ještě apostolové, pana Maria, tak tam se vždycky nejplnější na svatého. Ale není to pravda. Víte, že vlastně sám Kristus zde připomíná, že ten Duch Svatý bude postupně uvádět do celé Evropy. A dokonce to řekl obráceně. Čím horší jsou podmínky, ve kterých církev žije, nebo čím se třeba ona zaplétá do věcí, do kterých by se neměla zaplétat, čím více prostě se třeba splyne s nějakým státním systémem a kompromituje se s politikou a podobně, tak tím důležitější je, že Duch Svatý nedopustí, aby se církev rozložila v tomto světě. Ano, aby sloužila vždy a jen v tomto světu častým záležitostem, majetku, moci, penězů a tak dále. Čili i když to znamená vypadá, že jsou některá období církve, která byla velmi nemravná, bychom řekli, tak přeci ne, že by Duch Svatý opustil církve, ale stále znovu a znovu v ní vzbuzoval tou po obnově, po charisma a dary. Přitom byli zase lidi, kteří to tak neviděli a považovali se v církve za tak špatný, že Duch Svatý potom, že Duch Svatý byla hereze opatá Joachima de Fiore, 13. století. Ten považoval už na církve za tak nedržitelný, že hlásil, že teprve přijde věk Ducha Svatého církve. Nebo americký anglosaský protestantismus objevil až teprve v 19. století, že údajně se na postavu Ducha Svatého zapomnělo v podobě té obnovy Duchu Svatému, se vlastně toto hnutí přesunulo i do katolické církve a snaží se vzbudovat dojem, jako kdyby církev řekl na Ducha Svatého zapomněla, jako skutečně kdyby absentoval, nebo byl strčen někam pod koberec. Ale to není pravda. Když se vlastně jenom Maria zná ústav. Ústav paní Marie, která z Ducha Svatého počala, je vysokým projevem úcty k samotnému Duchu Svatému, jeho ještě Marijino početí vlastně díle. Takže Ducha Svatého právě to, že Pane Ježíši, nemůžeme hledat právě jenom tam, kde bychom to čekali. Jsou zase jiní, kteří chtěli říci, bude nové jaro církve, bude panovní ducha, třeba ohledně událostí kolem posledního koncilu. A předtím skutečně nebyl církvi Duch Svatý. Ne, on právě působil ve všech různých charismatech. Různý životech světců, ale i ve sejmených, neznámých prostých věřících lidí, co jich bylo v každé době církve. A v každé době církve byli křesťané, kteří se kompromitovali, abychom si nemysleli třeba v prvotní církvi svatý Pavel píše, že Korinťanů, že mezi nimi se nachází tak strašný hřích, který není ani mezi pohany.
to je prostě ta prvotní církev, kde vlastně měl ten Duch Svatý, ano, a ví, co nejintenzivnější. Čili není to tak, věřte tomu, že církev je Duchem Svatým pro Luda, že říká Svatý Augustin, do opouští církev, opouští pole zahlažované Duchem Svatým. A spíš, když se právě nad tím, co církvi třeba se nám nevědí až dnes, nebo nějakých těch jejich událostech, spíše vyhledává, kde přesto Ježíš Svatý působil. Že to často nebylo náhodně, že za těmi různými mocenskými a finančními zájmy je teprve zapotřebí toho Ducha Svatého hledat. Je zase jiná věc, ale ten svátost té životě církve, v životě světu svým zvěstování slova, nádherné křesťanské odpovědění, když Duch Svatý působil stále a velmi podivuhodně. Amen. Thank you.
Thank you.
Amen.
Thank you.